Dobrý, ne, za 3,5. On to právě trošku nepojízdný. Přátelé, řekli jsme si s Denim, že dáme, kdo bude mít vtipnější výpověď. A viděl jsem pana Smreka, kterého znám z eskortního webu, jak chodí polonahý po ulici. Výbušné opice, kteří také zároveň petardy na pokyn Jakuba Smreka odpálili do vzduchu. Čau lidi, vítám vás u nového vlogu. Máme tady rovnou vlog z auta, kde já tak jako vyřídím za jízdy a já jsem extrémně soustředit, že nemusím jako koukat dopředu. Ale to vysvětluje možná to, že prostě mám takový elektromobil, jo? Že to není moc slyšet, čas takhle točíte prostě volantíčkem, jo. Dneska se budou dít velký věci, s Mikem jdem za chvilku na výslech, asi kvůli těm petardám, nebo nevím, co tam ten frýsku nanásil za požár, byl tam hořel asi 5 baráků, uvidíme, co to uděláme za srandu. Každopádně, však se omlouvám za ten laváček, tady možná popíjeli lidi, ty vole. Je to hrozně potichý, jo. Jsem si pořídil jakonc jiný auto, protože Mercedes mám nabouraný a vlastně jsem takon zainvestoval svůj celý budget, svůj celý kapitál do Bitcoinu. Ten šel do hajzlu, takže jsem přišel o všechny prachy a musel jsem v podstatě přesedat na trochu jinou káru, jo. Lidi, že připomněl ten interiér, je to trochu low budget, jo. Lahváček, prostě pohodička a víte, co mě přijde divný? Že to auto jede a jsem ještě ani nenastartoval. On v tom není banál, ty vole. Kámo! Kámo, já nestíhám na výslech! To si děláme prdá, si říkám, proč to jede, když jsem to ještě nestartoval. Já nestíháme na výslech! Hej, pojďme to tady napravo a serem na to. Já bych to lupnul tady doprava. Já bych to lupnul na lupínka tady doprava a serem na to, lidi. Tak, co jste pochopili z úvodu, pořídil jsem si nový auto, Mercedes momentálně nemám, jak říkám, investoval jsem do Bitcoinu, přišel jsem o všechny prachy. Další důvod, proč jsem přesedlal z trochu jiný auta na tohle, je ten, že jsme si s Mikem objednali asi 20 Antminerů. Jo, poslali jsme dopředu asi 10 Bitcoinů a od nás kámo někdo hrozně odrbal, vole, není to dohledatelný. Tak jo, my razíme konc na výslech, asi to vezmeme jiným autem, kámo, protože tímhle svým elektromobilem nikam nedojede. Tak ono taky, když si vymyslel, vole, že koupíme Bitcoin, pičoviny, vole. Kámo, ono to kleslo prostě teď, tak jsme oba minusu. Mě Frýsku říká, že investuju do Bitcoinu, tak jsem vzal celý svůj zasraný kapitál, narval jsem to tam, objednal jsem si 80 Antminerů a všichni mě tam ojebali. A úplně si z toho černal. Prodal jsem, vole, Bitcoin asi před 5 dnama a teď on zase vyběhnu nahoru a jsem z toho úplně nasraný. Právě, vole. Tak už jsme na cestě, ještě taková jakoby jenom připomínka k mimo oku lidi, kdyby to vypadalo jako, že mě někdo vypích oko nebo že Bamak Dragunov. Tak můžu vysvětlit asi tolik tomu, že prostě už 3 dny mě tam něco jebe, řeže mě to tam do oka, ty vole. A nevím, co s tím mám dělat, jo, doktoři čekovali to, ty vole, nemohli nic najít, jo, čekovali to pod mikroskopem, našli tam pár frýsků a bakterií, ale prostě nechápu, co to s tím je, takže mě omluvte, ale prostě budu fakám trochu šil, že jedno oko mi půjde na sever a druhý na jih, takže jo. Co můžeme ještě říct s Mikem, že vlastně plánujeme kámo dneska večer ještě hodit ty automaty, jdeme rozměnit 10 000 na 50 korun. A jdeme prostě bohatnou na plišáci. Celý prostě náš nájem narveme do těch automatů, dali jste 20 000 léků, jak nic lidi. Takže my bereme naše prachy, narveme to do automatu, jdeme si buď pro iPhone nebo nějaký plišáky, že dneska ještě z toho natočíme nějaký parádní videjko, jako by byl jako větší speciál. Tak jsme v Uříně, Vesi, nevím, prostě nějaká vesnice a ty brejle, co mám na sobě, teoreticky už můžu sundat, protože nám odpálili jsme, co jsme chtěli, ne? Jsme odpálili ještě jednou 10 000 petard, to jsem u nikoho jinýho před vchodem. Kasto sundáme, mě to v podstatě nepoškodilo zrak, že přece jenom skončit jak Dragunov. Lidi, já nevím, no. Ještě jako do toho vojebávat, to nám jako úplně nejde, takže stejně se na úroveň nedostaneme. K tomu rovnou můžu říct, lidi, rozdělili jste hrozný hype, vy jste viděli to video s tím Dragunovem, jak vlastně ten v úzovkách nevidovej Rom dělal ten si podvody na ty e-shopy. Vy jste u toho e-shopu, který vlastně kde zhanil to jméno, udělal tam 50 fejkových recenzí, dal jednu hvězdičku. A víte, kvůli čemu to udělal? Kvůli tomu, že konkrétně ten e-shop Profi Compact mu prostě nechtěl poslat pyrotechniku. Ten majitel pak volal, říkal, hele, jsem tak rád, že jsem mu vůbec nic nedal. Vy jste to takovým způsobem vyhypoval, že tam bylo 1000 recenzí, 1000 kladných recenzí, takže má nejlepší hodnocení ze všech e-shopů. Takže lidi za to jakoby fakt like všem vám, co tam prostě jakoby to pohrotil, jo. Ještě rychle, než půjdeme dovnitř na tu policii, důležitý zmínit, přišel jako velký balíček z Číny, tak vám to asi nemůžu ukázat, protože to prostě mám doma, ale v rychlosti si asi projdem prostě, co jsem tam měl, že jo. Majko, jak ještě přijde něco z toho stejného shopu. Každopádně měl jsem tam notebook. Lidi, našel jsem nejlevnější notebook na světě, který funguje, má tam Windows 10 a bez problémů. Ten notebook stojí 4 000, vidíte nějaký ukázky.
za ní úplně bombový stroj, jako jasně, zvuk nekomentuju, obrazový úhly, jo, když na to koukáte, nekomentuju, ale co se týče nějakého prohlížeče, co se týče, co můžou ještě lidi dělat, kámo. Pouštět si porno. Tak, to tam vidíte normálně ve full HDčku, krása, za 4000. A ženská vyskakuje z monitoru, jak je dobrý. Přesně, mám to prostě z Gearbestu. Přišla mi tam ještě taková žárovka ledková, kterou mají zašroubujete do lustru a hraje vám tu hudbu, můžete měnit světla. Za mě naprostá pecka, když si prostě chcete bohulit, kámo, tu atmosféru, potřebujete nějaký zvuk. Nebo při usínání, nemůžete usnout. A chcete si pustit třeba zvuk řeky nebo lesa, uklidňuje vás to. Nebo 10.4. mě uklidňuje. 10.4. a můžete vyskočit se vraždu z okna. Klidně můžete to tam pustit, takže za mě tahle žárovka je dobrá, co týče cen a takové věci, prostě najdete všechno v popisu. Pak mi přišlo ještě takový ten adaptér, kámo, jo, ten zapál, na ten cigareťák, ten, jak tam můžete stržit USBčka prostě, jo, taky za pár korun, je to hliníkový, jo, je to prostě kvalitní konstrukce. Pak jsem tam objednal ještě takovou věc pro přítelkyni, co mi dával. Vlastně to takový srdce. Lidi, to jsem kurva ještě v životě neviděl, je to takový srdce. Uvnitř je menší srdce a ono to levituje, protože mezi tím se je nějaká jako magnetická síla a otáčí se to, můžete se dát nějakou hezkou fotku, kde se prostě objímáte něco. Takovou fotku ještě nemám, proto to vidíte prostě v nějakém tom původním stavu. Další věc, co mi přišla, jsou vánoční světýlka. Je to zajímavý, že vlastně je to takový jakoby měněný drát, na tom jsou ty ledky a můžete to někde vyvěsit. Ale bacha lidi, láká to kočky, ta naše kočka už to má roztrhala na hadry. Takže dajte si na tohle bacha, vyvěšte si to někde a žere to vlastně nic, jo. Je to na 3 tuškový baterky, takže nemusíte řešit nějakou debilní elektriku, nějaký prostě přípojky, vole, doma. Prostě to, vole, pověsíte třeba na lustr, vole, a svič si s tím, vole, a děj s tím, co chceš, čmoude. Všechno najdete v popisu, vole, já nevím, objednáte to na Gearbestu. Je zima asi natolik, vole, do píči. Nohama. A poslední věc, co k tomu říct, nebojte se objednávat z Číny, domluvte se předem, napište zprávu, pošlete mi to jako gift, ať neplatíte co, protože ty skurvený celníci to zadrželi a platil jsem tam asi litr na tom notebooku, takže si chcete ušetřit, napište jim, jo, anglicky send me as a gift, motherfucker, ne, tohle tam nedávejte, kámo, send me as a gift, the package not to pay customs duty, profesionální angličtina. Koukal jsem to z nějakého toho videa o toho, jak se jmenoval youtuber, kámo. Ten frýsku tak říkal, já se učím anglicky, protože se učím anglicky, protože chodím na angličtinu a učím se anglicky. Abych uměl anglicky, jo. Naprosto holá a nesmyslná věta. Lidi, nebudem teda okecávat, vy jste viděli nějaký ukázky produktů, jo, byl takový jako rychlej unboxing, nezvyklej, my na tu policii, máme hodinu zpoždění. Majku, mám takovou challenge, ta záchranka tady před tou stanicí, když to vypojíš z elektriky, tak kámo to přestane dodávat proud do toho týpka a vlastně ho to vypne. Tak kdo má na to ty bolsy? Andy? Kámo, ruč je tu, hej. Tak kámo, malý bolsy. Lidi, já nevím, jestli úplně vhodný chodit prostě na služebnu ve zlodějském outfitu, kterým jsme vykrádali ty banky. Černý rukavice, černý boty, černý džíny, černá bunda, černý kulik, vole. Andy, kurva, to není vůbec dobrý nápad jít tady na služebnu v tomhle outfitu. Otevři. Chtěl jsem jít na výslech. Kámo, to je čurák, Andy si tam sednul a zavřel se tam. Kámo, čemu Andy se tam zavřel? A to je taky kámo, tohle Andy si fakt koleduje lidi, jo? Nejen, že jsme úplně černý outfit na výslech, nedoporučuju to. Kámo, jo, ono to má pod boku. Poprosím vás jenom, co měl na sobě ten kluk, co to odpaloval? Jo, já se zkusím nějak vzpomenout, myslím, že měl kulicha, černou větrovku, šedej svetr, černý džíny, černý sneakers. A myslím, že jsem jmenoval Andy. Myslím, že tam zazněl slovo Andy neodpolit. Ale nejsem si jistý. Lidi, takhle si představte ještě rychle scénku výslechu. Tak jste připraveni na odpověď na ty otázky. Jo, vydržte jenom. S tereom nasadím své pracovní brýle. A musíte dát proč. No víte, jak já jsem tady tak nějak vycítil, že tady za chvilku odpálí 10 000 petard. Jakoby pán říkal, že ten pán, prostě jsme přijeli, vole, o hodinu později do prdele a ten člověk je v terénu, takže se jdeme podívat do nejbližšího kebabu, jestli ho tam nenajdem. Přesně říkali nám vlastně, že ten policajt je v terénu, že tam vlastně něco přeměřuje nebo prostě objíždí nějaký jakoby hlídky. A lidi, já mám takový tip, no my máme s Mikem tip, že se nachází tam v tom kebabu a dává si prostě kámo čtvrtýho gyrosa. Dává si levný meniso, tady mají slevy. Enzar kebab. Myslím, že v překladu to znamená lidský kebab. Doufám, že to nebude z lidí, ty vole. Denis si právě dal pálivý kebab a ono u pálivýho kebabu je to super třikrát, protože za prvý je to zdravý, za druhý vám to chutná, projde vám to žaludkem a za třetí vám to projde zadkem. A kámo, to dvakrát. A někdy to projde i pérem, pokud to přeženete ten den, vole. Kámo, stalo se mi to už jednou.
Takže my to vidíme na tamhle ty kuřecí mek, flísku, ty, ne, nagety, pardon. Tak máme takový ten kebab, který se dává ke každému výslechu zadarmo, ještě jednou díky moc policii v Hůřině, že prostě na jejich náklady si můžeme dát kebab. Mohli jsme si brát tři, ne, kámo, ale jasný, stačí nám jeden. Ale doufám, že to prostě je kámo z nějakého normálního masa, protože vevnitř jsem si šel vzadu, prostě nějaký Rumun tam šroboval žárovku, spadnul ze žebříku, kluka tam rozporcovali, narvali ho na tu tyč, vole, a sešrábali ho. Snad to tak není. No, ten táhne si, vole. A možná tomu fízovi takhle ochutnám na výslechu, vole. Přátelé, řekli jsme si s Denim, že dáme, kdo bude mít vtipnější výpověď. Takže tam budeme každý zvlášť a pak to budeme číst a ty lidi to budou moc hodnotit do komentářů. Jo, udělal bych to tak, kámo, že prostě každý tam něco vypojíme, a kdo udělá vtipnější lidi výpověď, tak prostě vyhrál. Píšte tam pak Danny nebo Mike a uvidíme prostě. Tak to teďka normálně střihnem a objevíme se tam při čtení. Po výslechu, kámo, s modřinama, ty vole, obázaný. Vrátili jsme se z výslechu, kámo, asi jsme to pohrotili. Lidi, takhle, na začátku jsme říkali, že uděláme challenge, kdo tam vypojí vtipnější výslech. Nešlo v podstatě ani o to si vymýšlet, ale podat informace tak, jak jsou. A trochu je zpestřit, jo? Každý má na to svůj úhel pohledu. Já jsem názoru, že sixpack taky může znamenat spoustu věcí. Jo, jo. Třeba u mě znamená sixpack to, že mám rád pivo. U lidí, co sportují, tak to znamená takový to prostě ty buchtičky. A u Tomáše Lukáše znamená sixpack to, že Aquila má teďka slevu na takový to balení 6 vod. Takže on má sixpack v ruce prostě. Já mám pocit, že jenom se žral celý kebab. To je ten kebab, co jsme dostali zadarmo k výslechu, taky ideální jako krmení pro kočku. Moje má tu česnekovou vánečku na hubě. Kdo čte první? Tak si střihneme na teď? Střihneme si kámen, nůžky, frýskut. Minule to funguje docela dobře u těch automatů. Kámen, nůžky, frýskut, teď. Kurva. Kámen, nůžky, frýskut, teď. Kámo, co budeme propojený, doufám, že ne tím, co myslím. Kámen, nůžky, frýskut, teď. Kámo. Kámen, nůžky, frýskut, teď. Vyhrál jsem. Tak začínáš. Začínám já, OK lidi. Budu číst ten výsledek. Vlastně uvidíte, screenshot a pro ty, co neumí číst, tak prostě si to přečtu ještě jedno. Pro ty, co nevěděli, 10 000 petard odpálený u Fridge Moda před barákem, malá ukázka. Pokud se vám to video líbilo a taky jste stavili stejnou prdele jako my, tak do komentářů Frieskut the dentist. Hashtag Frieskut the dentist. Tak, jdeme na můj výslech. Dostali jsme zadání od e-shopu www.nejlepšípetardy a kompakty, které vám zaručeně vypálí zrak.cz. Tyhle to bylo dlouhý. My jsme měli za úkol zkonstruovat petardy, které se všechny najednou odpálí. Následně nám byl zaslán neznámý balíček ze Sapy, jež nám doručil pán vietnamského původu a dále nám dodal falzifikáty značkového oblečení, které se měly mít ve videu na sobě. Tím můžete myslet třeba Feezy, kdo nejde, co to Feezy, jsou to Yeezy, Boost, Oreo Edition. Zejména ten kondom, co jsme měli ten průsvitnej na sobě, tu kšiltovku traktoristickou a ty průhledný brýle. To je Louis Vuitton, akorát je to fejkový, tak to prostě není podle. Louis Vuitton spojený s Adidasem, takže Fuprim. Ne Fuprim, ale Fuprim, že to fake, fufu. Co věc jsme konstruovali s následujícími lidmi, tak jak si říkáte, tvoje ten kluk tam naprášil, Andrew a všechny tam prostě řekl. Které znám jenom pod určitými přezdívkami. Imbus, páčidlo, šroubovák a kuvrtačka. Následující den jsme se vypravili kamsi a jo, ptal, kam jste s tím jeli, kam jsi? A po cestě jsme potkali známé pyromany, kteří si říkají výbušné opice, kteří také zároveň petardy na pokyn Jakuba Smreka odpálili do vzduchu. Já jsem celý incident natáčel z dálky, kdy při odpalování jsem zahlédl černého malého muže, nejspíše romského původu. Uděláme se ještě jednu screenshot z toho videa. Romského původu, který si incident natáčel a následně nám záběry poslal přes ICQ. Jo, všichni víme, že ten kluk je zpomalený, že prostě internet to jich neběží, takže ICQ. Po výbuchu byl slyšet obrovský hluk, kdy na černém matném skútru, který neměl výfuk, důležité dodat, odjížděly tři zakuklené osoby. O věc už jsem se dále nezajímal. Jo, to je vše, co jsem tomu vlastně vysvětlení chtěl podat, tam je to vyřešený. A teď to vtipnější. Předmětný den v dopoledních hodinách jsem na eskortním webu poznal svalnatce s přezdívkou Lupeto, který mi řekl, že se zajímá o pyrotechniku a že může zajistit levnou pyrotechniku od jeho babičky, která ji vyrábí. Představte si tu babičku, jak jezdí na skateboardu a střílí raketle. V odpoledních hodinách jsem panu Lupetovi volal s tím, že chci objednat kamion pyrotechniky a fitness kurz. Ne. Bohužel z toho paní starší Lupetová dostala infarkt.
tudíž jsem s panem Lupetem transakci nedokončil. Nakonec jsem ve večerních hodinách byl velice vzrušen tím, že jsem seděl ve vozidle a viděl jsem pana Smreka, kterého znám z eskortního webu, jak chodí polonahý po ulici. A teď jsem tam řekl, bůh, že nej České republice, a on říká, ty jo, České republice, tak říkám, tak Americe, no. Tak jsem tam řekl, bůh, že nej Americe. To je všechno. Takže je to na vás, musíte dole v komentářích znásilňovat buď to Mike, anebo Danny. Přesně, pište to tam, uvidíme, kdo bude víc komentářů, po případě, až bude další výsledek, zase hodně další věci, tak zase si dáme kámo soutěž, kdo prostě vymyslí větší, ještě řeknu, ve side-ride. Vydáme se to prostě jako hru, takže to název na to challenge vyhrál. S tím, že my už s tím asi kámo si ruce špinit tak nebudem. Jediný, kdo s tebou bude mít problém, vlastně free food kvůli tomu, že vlastně ty sousedi, jo, lidi, jasně, sousedi jsou nejnasilný, furt na ně podávají nějaké oznámení. Ale co byste dělali vy, kdyby vám nějaký malý černý čmout před barákem střílel s duchovkou a vy kámo představ si to. Ty bys měl děti malý, který by si hráli na zahradě. A to prostě fracek, bere z duchovku a střílí si vole na té svý zahradě, vole, střílí prostě do plotu, kámo. Může zranit kohokoliv. Lítá tam dronem, nemá ani kámo letecký průkaz. Ale nevím, mě to nevadí, já to taky nemám. No jo, ale tam. Kámo, tak ty seš ty, ale free food určitě ten letecký průkaz na drona taky nemá. Ten kluk není vyučený, to znamená, že vzletí dronem, přijde vyšice, smete ten dron a sejme toho malého kluka, který si bude hrát na písně na zahradě, tak se ten kluk v životě nedoplatí. Takže já s tomu sousedovi vůbec nedivím, že je na strany a že se snaží ten z ty parkanty tam vyčedit. Já tam bydlet, kámo, tak už udělám něco úplně jiného než policie. Já tam prostě vytáhnu svoji pravou vzduchovku a střílím na zpátek, vole. K výsledku je to všechno, byla ta sranda a my se uvidíme dál, až budeme hrát ty výherní automaty, takže zatím budeme bohatnout. Pokračujeme vlogu, jsme v Tesku a tady bych to i zakončil, jo lidi. Nevím, jestli to video vyjde potom, nejspíš jo, vyjde video, kdy jsme si opět zahráli hazardní hru. Vyhráli jsme, tentokrát jsme vyhráli. Tentokrát můžeme i prozradit, Mike už to říká, tentokrát jsme vyhráli. Jestli to je iPhone nebo nějaká jiná maličkost typu MP3 nebo nějaký iPod. A kámo, můžu ukázat jednu tu výhru nebo ne? Kámo, ne. Lidi, nechá vás překvapit. Dejte like a až tady bude na tom videu dostatek lajků, tak zveřejníme to video s tím, jak jsme rozmlátili ten automat a ukradli ty výhry. Já ukážu jenom takhle maličko. Maličko, já, maličko. Takhle malinko. Vidíte, že tam něco je. To bylo růžový, to bylo růžový. To je něco jako, když v checkcastingu řeknou, ale tady budeš jenom ukazovat jakoby spodní prádlo. Jo, však tak to ale vždycky bylo, kámo. Já jsem, tato, co já jsem byl v checkcastingu, tak jsem tam vždycky ukazoval jenom spodní. Já nevím, jestli jste tam byli vy, co vy jste tam ukazovali, ale za mě to bylo spodní, bylo to naprosto v pohodě. Mě teda slíbili, že se to nedostane na internet jako do České republiky, takže já jsem safe. My se uvidíme příště vydáme, se pojďte kupovat náš merch, fucking Jirček, tak šiltovka kámo, fakt jako by můj favorite absolutně. Ač tak šiltovky nanosím, protože vypadám jak fucking Bubblehead nebo Lemonhead, který jsme tady vytáhli za automatu, tak prostě máme tam náš Jirček. No důležitý je, že není vidět ten traktoristický kulatý blbečkovský účes. Ten to se dá krásně schovat, takže pro všechny lidi, kteří se prostě ukáže zmínka, nějak se to prostě nepovedlo, měli to do kulata ostřený pole pánve, pole koše, vole pole hrnce, tak doporučuji určitě Jirček. Zdar. Čau.